preparing to depart. Shuttle launch in 20 seconds. Extraction complete. Pelican 1 beginning ascent. Freedom wins again. Helldiver, glad to have you on board. Chceš se doopravdy stát jedním z nás? Chceš se připojit? Sleduj nás na YouTube. Staň se součástí skupiny na Facebooku. Šíř to mezi své kamarády po celém internetu. Staň se odběratelem. Staň se součástí gameplayu Taťky Digmana.